Tak Jakube, z pohledu golmana, jak dnešní zápas vypadal? Tak z mého pohledu to připadalo velice dobrý zápas. Já jsem spokojený a vždycky to samozřejmě může být lepší, ale jsem spokojený. Po šesti zápasech jste vlastně teďka vedoucí tým druhé ligy. A jak to, jakoby, čekali jste to od začátku sezóny, že byste mohli být takhle jakoby, v popředí? Nebo jste samozřejmě jsme to očekávali, místě, že budeme co nejvejš, no, asi že budeme první, druhý. Takže v tuhle chvíli není zase tak důležitý, jsme první, druhý, záleží, co bude na konci. Jeden udržený gol, nemrzí to? Mohla být nula? Dobře, je to zamrzí, ale hlavní jsou tři body, takže to bych vůbec neřešil. Tak jo, děkuji. Tak Tomáši, dnešní dvě branky, utkání, nemyslel jsi na hat-trick? Nějaké šance tam byly? Šance byly, no, ale tak, když dáte dva góly, tak na to vždycky myslíte, ale to je jedno. Tak máš každý zápas, tak vítězství za tři body, čekali jste, že bylo hrát přesně takhle, nebo jste čekali lepší výkon? Já teda jsem čekal lepší, jako když vlastně ztratili body až poslední zápas, tak jsem to určitě čekal lepší a podle mě bylo na ledě jenom. Je pravda, že jste prohráli pouze jedno a to s Kubrou. Byla lepší než ty Suci? Určitě byla lepší. Hlavně u nich se hraje těžce, takže tam je to těžký a já věřím, že i to Kubru doma porazí. Tak jo, díky moc.